Historické filmové drama Jan Roháč z Dubé, natočené a uvedené v roce 1947, má v naší filmové historii nezastupitelné historické místo. Je to, prosím pěkně, první celovečerní barevný hraný film. Je potřeba zdůraznit právě ty přívlastky celovečerní hraný, protože už před válkou, když Josef Rovensky natáčel Marišu, tak do tohohle černobílého filmu natočil krátkou scénu, která je vlastně barevná. Proto je potřeba zdůraznit, že Jan Roháč z Dubé je prvním celovečerním hraným barevným filmem. To, že hned v roce 1947 mohl být natočen tento film a právě byl natočen proto barevně, aby se demonstrovalo, že znárodněná kinematografie už takhle záhy je schopná takového technického kousku, protože tehdy se ještě ve světové kinematografii točilo velmi málo barevných filmů, tak na tom má nesmírnou zásluhu paradoxně válka, protektorát a stav kinematografie právě v těch válečných letech na Barrandově. V době protektorátu byla na Barrandově vytvořena, můžeme říct si přímo, řízko-německá filmová skupina nebo společnost Prague Film, která tam kromě spolupracujících českých tvůrců stáhla velmi výrazná ESA evropské kinematografie, samozřejmě z Německa a z Rakouska. A tím, že Němci postavili takzvané nové natáčecí haly na Barrandově, tak vytvořili i technický potenciál pro to, aby už koncem tedy těch válečných protektorátních let se mohly na Barrandově točit barevné filmy. O to se například zasloužil i velmi významný rakouský filmař Willy Forst, který tady natočil barevný, výpravný, takový reviální film Vídeňská děvčátka. A tím, že jednak s Willy Forstem, ale i s těmi ostatními německými, rakouskými filmaři mohli v takových těch pomocných funkcích ve štábu spolupracovat čeští filmaři, tak ti si osvojili tu techniku a technologii barevných filmů a po válce, kdy bezprostředně zase po Němcích, kteří odešli, tak zaujali určitou pozici na několik měsíců, jednak na Barrandově, jednak v hostivařských ateliérech, než ty vyhořeli sovětští filmaři, protože ty zase v Německu ukořistili jako válečnou kořist jednak techniku na natáčení barevných filmů a jednak tu samotnou barevnou surovinu, ale protože oni moskevské ateliéry během války transformovali někam ke Kavkazu, tak neměli to technické ateliérové zázemí, proto obsadili na určitou dobu tady barandovské a ty hostivařské ateliéry a tady natočili několik sovětských barevných filmů. Jednak je to Kamenný kvítek, pohádkově laděný, ale jednak zase takový vaudevillový film, můžeme říct si Výbava s monogramy a některé další. Ti filmaři čeští, kteří předtím spolupracovali s těmi německými a rakouskými, teď samozřejmě spolupracovali s těmi sovětskými, takže už v tom roce 1947 byli, dá se říci, vyškoleni a připraveni k tomu, aby sami mohli pracovat už tedy jako samostatní tvůrci s tím barevným materiálem. Týká se to především kameramana Jana Stalicha a týká se to hlavního architekta všech těch staveb, celé té výpravy, architekta Jana Zázvorky. Není náhodou, že tihle dva tvůrci později se uplatní i při filmu Císařův pekař, kdy v podstatě ještě pořád se zdolávaly ty nástrahy barevného materiálu. Jako režisér byl vybrán Vladimír Borský, který jednak se uplatnil jako herec. Připomeňme, že hrál například Franska právě v té vzpomínané
adaptací předválečné Mariši a jednak jako pak samostatný režisér inklinoval takovým těm národním látkám, velmi často točili podle dramatických nebo literárních předloh.